Dobrý den, velmi děkuji za pozvání. Jak už jste slyšeli, mé jméno je Petra Němcová, mým tématem je regulatorní spolupráce v TTIP. Tak my tady máme trošku, můžeme to prosím posunout, jo, jasně. Tak, co se dneska dozvíte? A podíváme se na to, co to je návrh regulatorní spolupráce, kterou předložila Evropská komise letos v dubnu. Podíváme se na 10 problematických aspektů toho návrhu a pak si z toho zkusíme udělat nějaký závěr a necháme si nějaký prostor na otázky. Slide, prosím. Tak, letos v dubnu Evropská komise předložila výchozí návrh právního textu o takzvané regulatorní spolupráci. Co je regulatorní spolupráce? Regulatorní spolupráce je v podstatě asi stěžejní kapitola, stěžejní část TTIP. Proč? Už tady asi pravděpodobně padlo, že to, z čeho budou ty největší zisky v TTIP, je odstraňování, snižování tzv. Netarifních bariér obchodu. Netarifní bariér je bariéra obchodu, jinými slovy, nějaké pravidlo, norma, standard, který nějakým způsobem upravuje to, co se dotýká obchodování. Cílem TTIP, respektive regulatorní spolupráce, je netarifní bariéry odstranit. Jinými slovy, je cílem zblížit existující a budoucí pravidla a postupy v Evropské unii a ve Spojených státech. S cílem snížit nebo odstranit zbytečně zatěžující, zdvojené nebo rozdílné regulatorní požadavky, převedeno do normální řeči standardy, normy, pravidla a podobně, které ovlivňují obchod a investice a pozor to mezi Evropskou unií a Spojenými státy. To je ten cíl. A zvýraznila jsem tam to zbytečně zatěžující, protože to je to slovo, které, když se budete bavit s těmi úředníky, jak už tady padlo, aby jsme věděli, jak s nimi argumentovat, tak to je to slovo, které si potřebuje vždycky vysvětlit v té komunikaci. Zbytečně zatěžující totiž může být téměř cokoliv, jak se chvíli ukážeme. A záleží opravdu na to, jak nastavíme pravidla hry a kdo bude rozhodovat o tom, co je zbytečně zatěžující a pro koho samozřejmě. Ta forma velmi jednoduše. To, co se předpokládá, je ustanovení jakéhosi orgánu regulatorní spolupráce, jinými slovy jakéhosi byrokratického úřadu, kde byrokraté ze Spojených států, z Evropské unie se budou snažit dosáhnout toho cíle, který tam byl popsán. A to, co budou dělat, je, že budou mít za úkol hodnotit, zda jsou zákony a opatření v Evropské unii a v USA vzájemně kompatibilní, slučitelné a jestli nemají náhodou negativní dopad na obchod a investice. V případě, že takový byrokraté zjistí, že takový nějaký negativní dopad tam je, tak tento orgán pak může vypracovat řadu návrhů ke zvýšení harmonizace těch pravidel anebo snížení dopadů na biznis či nákladů pro biznis. To je tak jako to gro. Tak, my jsme přednedávnem společně, já a programový ředitel Hnutí Duha, což je česká pobočka Friends of the Earth, Česká republika, dali dohromady takovou malou analýzu toho návrhu, která se v podstatě, nebude to asi nějaké překvapení, říká, že ten návrh sám o sobě představuje závažná rizika pro legislativu a rozhodování ve veřejném zájmu. To, co my si teď tady představíme, poměrně zběžně, protože to téma je velmi komplexní, bude 10 důvodů nebo 10 těch nejzávažnějších rizik, který ten návrh v sobě má. A já bych potom dala poměrně asi docela dost času na to, abyste se spíš vyptali. Tak pojďme dál. Regulace jsou jednostranně pojímány jako náklady pro firmy. Proč je to problém? Protože na regulace samozřejmě nemusíme dívat jenom jako na náklad pro firmu. Regulace je taky něco, co nás chrání. Chrání nás před další finanční krizí. Regulace jsou vtěleny do nového amerického zákonu, který striktně reguluje finanční trh v Americe. To je to prostě něco, co může mít i společenský přínos. Bohužel v tom návrhu jsou regulace vnímány jednostranně jako náklady pro firmy. A co to znamená? Pravděpodobně to znamená, že cokoliv zejde tady z toho nového mechanismu regulatorní spolupráce bude oslabování standardů nebo zdržování jich zavedení. A jedním z těch důvodů, kromě toho jednostranného, nebo řekněme, že když se na to podíváme ještě jinak, ten orgán regulatorní spolupráce nemá v kompetenci usilovat o zlepšení regulatorního návrhu. Jeho cílem je, jak jsme si na začátku řekli, snižovat nebo odstraňovat bariéry obchodu, netarifní bariéry obchodu. Tak,
Dalším problémovým aspektem jsou tzv. Opatření k podpoře regulatorní kompatibility. Co to znamená? Tím cílem toho orgánu, celého toho nového mechanismu, jak už jsme říkali, je harmonizace. A existují tři kategorie způsobů, jak takové harmonizaci dojít. První je vzájemné uznávání regulací a standardů. Jinými slovy, to znamená, že na evropský trh se dostane americké zboží, které bude splňovat americké standardy, americké normy, protože si navzájem uznáme. To může být v pořádku, pokud jsou, řekněme, stejné jako u nás, ale může to být méně v pořádku, pokud jsou nižší, což je velmi pravděpodobné, například v oblasti bezpečnosti potravin, bezpečnosti chemikálí a podobně. Jinými slovy, i když se standard vůbec nezmění, a to je důležité při té argumentaci s těmi úředníky, výsledkem bude snížení ochrany pro mě jako spotřebitele, protože já si koupím výrobek, který splňuje nižší standardy než ty evropské. Navíc, a to je možná ještě horší, jak podle toho, jak se na to díváme, budou evropské firmy čelit nerovným podmínkám, protože budou muset splňovat stále vyšší domácí standardy v jednom zboží, kde ty standardy budou různé. Jinými slovy, tady vznikne nutnost konkurovat zboží s nižšími standardy, tak se vytvoří tlak na snížení unijních standardů, aby se ty podmínky vyrovnaly. A to je to, čemu se říká ten závod ke dnu, o kterém tak často slýcháme. Já mám trochu pocit, že trošku jako my jako kampaňaři selháváme v tom, aby jsme vysvětlili, co to znamená. Neznamená to nic jiného, než že ty firmy budou chodit a lobovat za to, aby se standardy v Evropě snížily, aby se vyrovnaly ty podmínky. A vidíme moc dobře, že Evropská komise, ale i česká vláda naslouchá firmám. Jste firma, máte samozřejmě větší vliv a páky ve vyjednávání. A další způsob je harmonizace regulací a standardů. Co to znamená? Pokus o vytvoření společných evropských, amerických a snad i globálních standardů. Pamatujme na tak hlavně v Česku se pořád říká Čína, protože Čína se snaží napsat globální standardy. Okay. Takže se budeme snažit vytvořit nějaké společné americké, neevropské nebo možná i globální standardy a všem, co to bude znamenat. Pravděpodobně zdržení, protože co když se nenajde mezinárodní schoda? Najít mezinárodní schodu je samozřejmě mnohem těžší, než najít schodu jenom mezi dvěma vyjednávacími partnery. A budeme se docházet nějakým kompromisům, to znamená ústupkům. Je potřeba si uvědomit, že pokud budeme chtít nějakou mezinárodní schodu, ta zastřešující schoda mezi těmi různými regulátory bude pravděpodobně nižší, ten standard prostě bude nižší, než kdybychom si ho ustanovili sami. Tak to je. A další ten způsob je zjednodušení regulací v souladu se sdílenými principy a zásadami. To už je zjednodušená formulace, je to mnohem horší. Co to znamená? Interpretace zatím, je to velmi vágní, ale ta nejpravděpodobnější interpretace znamená, budeme usilovat o jednodušší pravidla, protože jednodušší pravidla znamená méně netarifních bariér obchodu a jednodušší obchodování pro firmy. Můžeme si to přeložit jako slabší standardy, jednodušší, slabší. Ovšem, musíme být fair, můžeme říct, že ty jednodušší můžou být také dobré. Je potřeba být fair a musíme si říct, že některé standardy, ty absolutně technické, které Evropská komise a její představitelé rádi představují jako to, co pro nás bude velmi, velmi příhodné, jako například pořád se mluví o těch autech, a jestli musím takovou nebo jakou barvu a musím takový splňovat požadavky, tak tam ano, tam to samozřejmě proč ne, když se to zjednoduší, odstraní se duplicity, proč ne. Něco jiného to bude ovšem samozřejmě u zemědělství, chemikálií a podobně. Tak, pojďme dál. Tak, jsme u trojky. Ten návrh regulatorní spolupráce, který předložila Evropská komise, se týká všech zákonů a opatření členských zemí. Ono se v tom návrhu to vypadá, že se týká pouze směrnic a nařízení, to znamená evropské úrovně a potom amerických a federálních nebo zákonů na federální úrovni. Nicméně je tam článek 12, ve kterém se explicitně píše, že, cituji, Evropská komise předloží k projednání návrh rozšířit rozsah regulatorní spolupráce na zákony jednotlivých států USA a členské státy. To znamená, nechává se to otevřeno a uvidíme, co z toho bude nebo nebude. Tak pojďme dál. Čtvrtý důvod, čtvrtý problém, čtvrté riziko. Ten návrh překračuje vyjednávací mandát. Bavíme se o chlorovaných kuřatech a GMO. Kdykoliv se budete bavit s nějakým podporovatelem TTIP, řekne, ale to už jako se dávno nevyjednává, to je pryč. To nás nezajímá, protože regulatorní spolupráce se bude týkat všech sektorů, všech zboží
v Evropské unii. To znamená i těch, které jsou teď, protože jsou nějak citlivá nebo kontroverzní, vyňata z vyjednávání a nejsou posvěcena vyjednávacím mandátem. Nicméně regulatorní spolupráce, jakmile jednou vyjde v platnost, se bude týkat všech sektorů a všech druhů zboží. To znamená, že to, co se může stát, je, že ty citlivé a kontroverzní věci, jako jsou ta chlorovaná kuřata, ale to je samozřejmě takový jako symbol, nebo ta geneticky modifikované organismy, se vrátí zpět potichu, aniž bychom o tom moc věděli, a budou ovlivněny těmi mechanismy, které se teď popisujeme. Což je samozřejmě problém. Tak pojďme dál. Tak. A ten návrh regulatorní spolupráce dává bezprecedentní vliv biznisu. Lobbystickým skupinám v podstatě. A je důležité si uvědomit, že to, co uslyšíte v těch komunikacích a argumentacích, většinou bývá, ale my už samozřejmě máme regulatorní spolupráci s Amerikou, to je pravda. Ale to, co se tady teď v tom návrhu děje, že se naprosto mění pravidla hry. A to tak, že ten návrh upřednostňuje ekonomické zájmy biznisu a investorů před jakýmikoliv jinými zájmy. Už jsme řekli, že tam ten orgán, ty nové mechanismy nemají žádné kompetence usilovat o zlepšení regulatorního návrhu. Jde opravdu o to, že budou nějakým způsobem zkoumat ti úředníci, jakým způsobem ten regulatorní návrh ovlivňuje obchod a investice. Tečka. Žádný přínos společenský se tady nebude vůbec zkoumat. Teď, co je důležité si uvědomit, oni samozřejmě těmi stakeholdery, kteří budou zahrnuti do tady toho procesu, nebudou samozřejmě jenom business a lobbystické skupiny. Budou to samozřejmě občané, budou to samozřejmě i nevládní organizace, které sledují nějaký veřejný zájem. Nicméně ten, kdo bude ve výsledku profitovat z toho nového systému, tak jak je navržen, bude jenom ten soukromý business. Dva důvody. Zdroje. Soukromý biznis má nesrovnatelně větší zdroje, aby opravdu mohl sledovat fungování toho nového úřadu nebo toho nového orgánu. A zároveň má větší zdroje na to, aby mohl poskytovat veškeré ty podklady, které je potřeba, abyste ovlivňovali tu práci toho úřadu. A pak ten druhý důvod, ta logika. Regulace jsou náklady pro firmu a tento orgán je ze své logiky zaměřen na oslabování standardů, protože jde o odstraňování netarifních bariér obchodu. Jinými slovy, v něm nenajdete. Vy jako občan, vy jako zástupce nevládního sektoru, vy jako zástupce odboru, v něm nenajdete oporu pro to, abyste tam obhajovali lepší standard, lepší normu, lepší pravidla. Není to možné. Proto je to ten bezprecedentní vliv. Je to něco úplně nového. Jdeme dál, prosím. Tak, pardon, já si musím najít tak, ano. Šesté riziko, šestý důvod, proč regulatorní návrh Evropské komise není dobrý, je tohleto zasahování různých stakeholderů do procesu vzniku nějakého nového pravidla, nového postupu, může probíhat kdykoliv. Od začátku, od návrhu, až po konečné přijetí toho opatření, toho zákonu, toho standardu. Probíhá takzvané regulatorní výměny, ve kterých se bude doslova a do písmene hrát ping-pong. Vy, když jste firma a máte pocit, že tahle regule, tahle norma nějakým způsobem ovlivňuje váš biznis, váš obchod, tak můžete neustále po celou tu dobu toho procesu vznášet nějaké námitky a žádat opatření z toho bodu 2, u kterého jsme byli. Pojďme do se. Což znamená ve výsledku pravděpodobně jako nekončící, zdlouhavé a velmi často nikam nevedoucí vyjednávání, pravděpodobně. A sedmý důvod je tzv. Odstrašující efekt, což je potenciálně největší negativní dopad celé regulatorní spolupráce. Co to znamená? Ten odstrašující efekt si představíme jako váhavost tvůrců politik, těch regulátorů, přijmout novou regulaci z obavy, že ta regulace, ta norma, no ten standard, budou napadeny v tomhletom poměrně zdlouhavém a náročném mechanismu. Jinými slovy, ta regulatorní spolupráce se velmi pravděpodobně ovlivní chuť a ochotu usilovat o nové a vyšší standardy ochrany veřejného zájmu, buď, anebo přiměje tvůrce politik oslabit navrhované standardy rovnou od začátku, protože bude očekávat, že jinak budou tím orgánem regulatorní spolupráce poslány zpět na začátek, aby byly znova vyjednány. Osmý důvod. Parlamenty jsou odsunuty na druhou kolej. Ten návrh
absolutně popírá základní demokratické zásady. To, co se tam děje, je, že tady tenhle ten byrokratický moloch, to znamená americké firmy, ale i evropské firmy, protože to se budeme říkat, dneska je to v podstatě jedno, odkud ta firma je, protože jsou většinou nadnárodní. A stejně jako tady tenhle ten byrokratický úřad, bude moct nějakým způsobem ovlivňovat to, jak to pravidlo, ten postup, ta norma bude vypadat, dříve, než se k tomu bude moct vyslovit váš volený zástupce. Naprosto nedemokratické. Pojďme k devíce. A ten nový orgán, který je tam navrhován, má velmi silné pravomoci. Ty pravomoci jsou popsány na tom slajdu. Bude se tam vytvářet, nebo je tam navrhováno vytváření každoročního seznamu plánovaných regulací a standardů. Bude tam se poskytnout seznam toho, co chystáte. Bude se hodnotit, jak každý regulatorní návrh se vztahuje k zákonům Spojených států, mezinárodním právu, jak dopadá na biznis a podobně. Pokud bude vznesena nějaká stížnost, tak ty strany, to znamená Amerika nebo Spojené státy, musí podstoupit výměnu stanovisek. A strany budou přispívat konstruktivně, budou jednat okamžitě, reagovat bez prodlení. Ty pravomoce jsou velmi silné a nemůžou být ignorovány. Pojďme k desíce. A všechno tohle samozřejmě bude stát nějaké peníze. To, co se tady vytváří, je velmi nákladné byrokratické bludiště. Je to názor, který zastává mimo jiné Evropská spotřebitelská organizace BEUC, která vyvinula tu iniciativu, ptala se unijních úředníků na to, jestli mají nějaké analýzy na to, jak tohle to bude náročné, jak personálně, tak finančně, tak kapacitně. Žádné analýzy neexistují. Nicméně z té expertízy, kterou má BEUC, vyplývá, že tohle to bude velmi nákladná záležitost. A kdybyste si prošli ty slajdy zpátky, tak ty mechanismy, které jsou tam navrhovány, nákladné jsou ve své podstatě. Představte si, že vám tady kromě 28 států najednou přibude ještě americká strana, budete si muset každou tu věc velmi pečlivě zvážit, budete muset projít všechny ty připomínky a bude to probíhat pořád v celém tom procesu, to prostě bude finančně náročné. Pojďme dál. Jak je z toho závěr? Závěr, který jsme si s Friends of the Earth udělali, je, já ho přečtu, je to složitá záležitost. Regulatorní spolupráce, tak jak je navržena v tom návrhu Evropské komise, je systém, který záměrně zavádí do toho regulatorního procesu Evropské unie a i členských států EU, potažmo, velký počet překážek a bariér. Navíc explicitně vybízí Spojené státy a biznis k oslabování a zdržování nebo dokonce zastavení nové legislativy. Vyžaduje po regulátorech, aby dodržovali postupy, které pravděpodobně budou mít za následek mnoholatá zdržení, kvůli všem těm postupům a mechanismům, které jsme tady popsali. A navíc se zavazuje k tomu, aby pečlivě zvážili každé možné znepokojení, jež bude stranami vzneseno, bez ohledu na jeho relevanci v procesu vytváření politik. Opravdu jako hrozí, že vy jako firma můžete v podstatě cokoliv označit za něco, co negativně dopadá na váš biznis a za vaše investice. Jinými slovy, hrozí, že daňoví poplatníci si připlatí za zvyšující se neochotu unijních národních regulátorů se vůbec pokusit zavést nové zákony k ochraně veřejného zájmu. Tak, jinými slovy, spolupráce je důležitá, nemá ale smysl se snažit každou odlišnou naspat do jednoho pytle. Máme a budeme mít odlišné pracovní právo, odlišně se díváme na kontrolu chemikálií, máme odlišný přístup k zemědělství a bezpečnosti potravin. Minimálně tohle jsou věci, které by v regulatorní spolupráci neměly být. To je na závěr. Tak děkuji za pozornost a těším se na otázky. Předávám slovo.